Čau, tady je Jarda. Nevím, co z toho vznikne nebo ne, protože dneska, jak víte, tak má být zatmění měsíce. S tím rozdílem, že se mi to vůbec nepovedlo. A jak říkám, že se mi to nepovedlo, no tak prostě máme tady mraky. Tak buď z toho udělám nějaký vlog, no a nebo uvidíme, jestli se to povede, a když tak by bylo super video. Zatím, čau. Po příjezdu samozřejmě zatažená obloha, takže nebylo nic vidět. Zhruba po 3/4 hodině se to začalo decentně už trhat. Měl jsem tam věrného psa, takže bylo o zábavu i tak postaráno. Takže po cca tak zhruba hodině už se nám to tady začalo decentně trhat a už je vidět první hvězda. Je tamhle. Zkusím to teda zabrat. Vypneme světlo. No, vidět není, no ale musíte mi věřit, prostě někde tam je. No. Jinak vidíte, že opravdu nic neděje, zatím mraky stále ještě jsou, ale už se fakt začínají trhat. Akorát mě mrzí, že to není vidět, no. Tak, dámy a pánové, konečně se poštěstilo, ale když dám teda kameru, jak vidíte, že to teďka právě snímám, tak ohledně kamery je docela takový menší problém. Neukáže se to přesně tak, jak bych chtěl. Takže budu jenom fotit a udělám z toho nějaký takový speciální sestřih. Snažil jsem se vybrat opravdu ty nejlepší fotky, co se mi podařilo nafotit. Samozřejmě tam byly potom zase mraky. Bohužel s tím ale nikdo nic neudělá, takže prostě situace takováhle nastala. Ale i tak si myslím, že opravdu na co se podívat. Tohle člověk nevidí, jak se říká, každý den. Závěrem, tam máte komplet celý měsíc, nádherně už udělaný, je to video samozřejmě ve 4K. Pro dnešek tímto videem se loučím, ten, kdo mě neodebírá, tak mě může začít odebírat, budu jedině rád. Komu se to video líbilo, dejte like. Zatím se mějte a těšte se na další úžasný videa. Čau.